Tak si to uveď. Já? No jasné. Ne. Já se bojím. Já se bojím. Takže ahoj, my vás vítáme u dalšího videa, zase se Slixem, který se tady zakopal a mu to úplně neklape, protože mu tam dávám slajma. Au, au. Hej, vítáš, čaute. Bolí jak hovado. Počkej, já ho mlátím, svině. Ten je ale hrozně hnusný v tom texturpacku. To úplně... Jak to mláskoci, ty vole. Jo. A je jich tady hrozně moc, to neumlátíme, musíme utíct. Hej, jdeme do té vesnice. Jdeme do vesnice, kterou jsme tady viděli. Prostě někde tu je vesnice. Jak možná vidíte, takže to úplně není jako normální generovaný svět. Je to prostě flat mapa, kde jsme se rozhodli přežívat tak dlouho, jak jen to bude možné. A doufám, že umřem a že se spawnem tady někde, nebudem vědět, kde jsme. To bude super. Kámo, to nechceš, ale. A budem doufat, že tam najdem prostě nějaký sapling, abychom měli dřevo. Kámo, tam je one. To už vidím tam one. Tam kovárňu. Je obilí. Obilí tam vidím. Tam vidím kovárňu, kámo. Tam jo, no. To jdem vyrábovat, to jdem vyčorkovat. Ty jo, ale už mám jako docela hlad na to. Hunger bar na půlce. Kámo, já mám toho oného zajaca. Jo, ty máš vlastně zajaca jednoho. On zabil Slix jednoho zajaca. Myslí zajaca. Nevadí, zežereme. Tak schválně. Ne, kámo, to nebyla kovárňa. Co to je za vesničany? Lol. Zombie brain. Hej, to čo je tu? Hej, zombie mozek, to tady existuje, sakra. Co to je? Za kůži. Jo, ne, to nový obchodování, že hele, za papír to se hodí. Hej, kámo, ten Faithful je trošku bugnutý. Hej, ale iba trošičku, to nechceš vidět, že čo to tu mám, kámo, z toho. To máš určitě nepečnutý. Ty kokos, já nevím, čo je to. Máš plameny a takový portály. Ne, kámo, ty villagery, chlapče, oni jsou ty vypadají taky hrozně. Velký. Velký? Oni jsou cez celou mapu skoro. Cože? Počkej, já si musím na ten default. Pak pošli screen, já ho vložím do videa. Počkej, já ti to odscreenu. No, pak to pošli, já to hodím do videa, tyhle. To bude vypadat. Je už to tu mlásko za mnou. Ale kovárna tady teda asi jako úplně není, co? No, já jako úplně není, no. Zase procházím ty samý baráky, tak to nám úplně moc nepomohlo, tato vesnice. Ale je tu drevo, kámo. Je tu drevo. Drevo kocur, to je slovenský veverka, že? To není slovenský veverka, ty vole. Jak to? To je prostě není. Veverka prostě. Drevo kocur. Není. Ty vole, já nevím, kdo to vymyslel vůbec, ty to došet. Počujem. Hej, to ne, kámo, já jich mám furt takých tých villagerov, keď jsem si dal normální ten oný texturpack. Tak to máš pěkně blbý. Reconnectnem sa? Reconnectni. A když tak si prostě nahoď znovu v Minecraft celý. No, tak to určitě. Aha, už to je pohoda. Pohoda. Ne, není, já to drbím. Hej, to nechceš prostě, oni jsou všade. Oni jsou všade. Oni jsou všade, ty pilačerovia. To je strašné. Ta jedna osmička je jakasi zabugovaná. Nekoukej na něj, hlavně ať jsi za plotem hlavou, on nevybuchne. Teď jde po mně, teď ho můžeš mlátit. Teď nejde po mně. Trefa. Výborně. Tak jo, jdem na to, ne? Jdem na někam za měsícem, takže na západ. No. Pokud mě nechytí pavuk. Ty máš mečík už konečně, ty. A počkej, vyskvěle to nějak, au. Umřete. Dočkaj, já zmastím tohoto. Ale ti slimeové budou otravní jak prase. Kámošek, já mám meč, ty vole, nevidíš. Si ho zbije. Vybavím. To vybav. Manageris. Ale to nějakýho slima si pak ochočíme, bude to Franta prostě. Ochočíme si slima? No. Já dáme mu ochočit creepera, ty vole. Dáme mu name tag a prostě bude za náma chodit. Ty kokos, ty smrt. Bacha, jde za tebou. Já to odbouch. Počkej, já mám tu bídu. Nemá bloky zadarmo. Tady bedrock vlastně, co? Aha. To, nemá, to nemáme moc místa na branch mine. No, kámo. To však, to uděláme jdeme pěkně. Jdeme robit branch mine. Co znašel, že to? Hlina.
Kámo, ani kobotu nemajú. Dobrý, poď na to, poď na západ. Ja, ale ja by som skorej povedal, že sme to mali tam oné, vyčorkovať tú village vesnicu. Však pôjdem do druhé, tam bude víc vecí, nebudem strácať nejakou dementní. Jako vieš, že bude čas. Druhá? Tak bude druhá, samozrejme. Počkaj, ja sa napapám. Ja som tam jako nejaký jídlo pobral, a tak nebudem přece bořit baráky tam. To je no a čo? Stráta času. Stráta času, nie je čas. Dík, že sa na mňa hodil. Smrt! Mm. Doufám, že to bylo slovo smrt, a ne to se z. Ano, smrt. Smrt, smrt. Ty jsi ale smrt, hele vesnice. Doufám, že to není tak tajka. Tak schválně. Hele, ale vidím kovárnu. Kámo, to jdem vyčorkovat. Ne, tam jdu já. Jsem první. Jo, ty skáčeš, jo? Aha, tak ty víš, jo. Hej! Ne! Já tam budem dřív. Ne. Skor. Budem tam skor. Ne! Jak to, že utíkáš tak pomalu? Lebo ja som ešte musel papať. Aha. Čikáka. Ne. Čo tam je? Jablčko. Ha, budu mít Iron Mage. No. A víš co, ještě větší sranda? Jo. Že tady je obilí. Já, čo mal hen ten týpek ještě? Jaký? Naše kováč. Ingoty. Dva ingoty a jablka? Nič viac? Jo. To prečo? Nevím. A tady je mrkev, precízi mrkev nebo brambory nebo něco. Už jdu! Čo to je toto? Where are you? I can't see Kámo, you. To je ďalšia kovárna. Kecáš! Kámo, nekecám. Kámo, jest? Iron Mage, Iron Boty, Iron Ignoty. Ignoty. Ingoty. Ignoty, to je Iknot. Jak je iPhone, tak to je iKnot. Máš ten workbench? Já bych si udělal meček. Kámo, kukaj, já mám iBoty. iBoty. Já mám iPickaxe. iPickaxe máš. iPickaxe, iBoty. Pojď mi workbenchík, prosím. Jo. Čikáka. Kámo, já tu jeden tak rozkopat celý. Ten kompost tam bude můj. Však to pak se stejně ještě můžeme do nějaké větší vesničky, kde to bude pěknější. Kámo, kde najdeš větší vesnicu? Však tu jsou dvě kovárny. Já vím, a tak to není úplně důležitý. Kámo, ale tu si moje spravit dej cobblestone generátor, jo, lába, tu je láva, tam je voda. Ještě bychom mohli najít kyblík. Kyblík, já si můžem vyrobit kyblík. To, vyrobíš kyblík na lávu? Jasné. Už mám kyblík. Počkej, ale jo dobře, tak ju vem aspoň. A nebo spíš do toho vezmeme vodu. Já už mám do toho lávu v tom. Počkej, ale vodu... Jo, tady máme vlastně. No. To tak proto, ale vody tu máš milion. Já jsem ti jakoby trochu zatajil, že v té předchozí kovárně, typně si to tam bylo. Já nevím. Byly tam obsidiány, takže si můžeme udělat portál. To vážně, kolko? 12. Však to je akurát na portál, ještě dva zostane. To znamená, že máme skoro jakoby ještě na beacon, ale tak ten až jak úplně jako nepotřebujem. Kámo. Ale a však to, my si můžeme spravit aj oné obsidian, však, a lebo to máme ještě jednu lávu. A jestli to chceme si teda tady zabydlet? Já nevím, asi. Já jen tu rozrobím tuto onu kovárňu. Vypadá celkem pěkně ta vesnička, ale ono na flat mapě není co zkazit na té vesnici. Nejlepší, když se ti spawne vesnice a v takové té rokli a ty baráky jsou třeba 100 bloků vysoký. Ty kokus. Že tam je to prostě. No ale to nechceš, kámo. To nechceš, no. Tak, toto ještě taky zasadím. Dobře, takže začínám tady pěstovat, beru tě za slovo, že tady teda bydlíme. A ne, ti slimové mi potom skáčou. Moje pole, o kurva moje pole. O kurva do pír dolej. Dobře, potřebujeme hodně dřeva. Počkej, ale ten nebyl sapling. Kámo. Takže mi to tady jako úplně to... Nezalívej to hlavně, jo. Stejně do toho spadneš. Jajajajajajajaj. Kámo, súradnice mi daj. Ty si troll. Kámo. Minus 230.
a 800. To si robíš prdel! Minus kolko? 230, 800. No to si robíš prdel! Takže sem dojdi. A... To je minus. No ty vole. Minus. A protože se budem stěhovat, ale. A víš proč? Jo, proč? My máme sapling na straně, z toho nedáme nic, víš? Takže to tady všechno počoříme. No normálně, hej, doufám, že mi nespadly one, ty ironové boty do té lávy, ani krompáč. Ne, ani kyblík. Kyblík mám, ale nemám iron bloky teda, nebo co? Iron boty. Ne, mám je. Au, ale umřu já. Ne, ty koko, zastavaj se někde, prosím. Já se jdu do domu. Harry, jdu do baráku! To slavná scéna, prostě. Harry, jdu do baráku! Jako mi zabělo, hej. Hej, kámo, už jsem tam. Co nabízíš? Hele, za 24 koulu mi dá emerald. Hej, kámo, kde... najdi koula, si frajer. No, uděláme branch mine v klidu. Jako pohoda, no. Hej, jako dovolím ti vykopat ten bedrock. Jsi tu někde? Kámo, já už jsem v té vesnice. OK. Otevřeme. Ale nevím, kde jsi ty. Já jsem... ve vesnici. Dočkej, já je to cí, ahoj. Za tebou, ale však pohodě. Jo, a počkej, ty slime, protože já nemám úplně jako moc HPček. Jakože úplně pohodě. Já ti pohodě. Dám to. Děkuju. Je, Iron Man, čo, dívej. Jsem jak Iron Man úplně. Oh. Au. Jsem jak Iron Man úplně, au. Tři hity. Tři hity? Šup. Kámo, ne... A nezabije mečem, jo? Stačí rukou. Ne, však rukou jich tu mlátím, svíněm, ale... Dívej, už ti vedu další kamarády, jo. Hej, ty jsi zlatý, kámo. Dívej, jak skáčou, to je luxus. Hej, kámo, na to... Dočkej, jeden pre lávu. To je jak mexická vlna v akci, prostě. Jeden pre lávu. Jo, nebo já tak. Já tu jdem upálit. Já nemůžu najít to, kde jsi umřel. Hej, já jsem umřel tam při té láve rozvětej. No, kterou nevidím. V pohodě, to se stává. Jo, už to vidím. No, minus, moc ti tomu to nezbylo. Bylo? Minus 200? Máš to v chatu. Já je dobré, už to vidím. Moc ti toho tu teda nezbylo, no. Co mi tam zostalo, nič? Boty. Kyblík a krumpáč. No, aspoň že to. Meč, o to nič, meč bol kamenný. Meč taky. A, tak to potom všetko mi zostalo. Akorát ten toho slima navedu do té lávy. Krása, ty jo, ten se teď úplně topí, všichni se tam oni topí. Jsou sprostý, že ty vole? Jo, no. To trůby! Hej, ne, já jsem to odscreenshotoval, nechtěl. Už bude zas noc, děláš si srandu. Už to bude rok. To jsem ti... No, nebudem pokračovat, dělej. Ale to můžeš, klidně. Já aspoň bych měl vtipné záběry. Kamo, nechceš ale, aby jsem pokračoval, však to je nemravdy. Helena, už ti tady podruhé dávám tvé věci. Víc nevím, hey, co jsem měl, když tak si řekni. Hej kámo, všetko si mi dal, čo jsem mal. Ty zlatá osoba, ďakujem ti moc. Já vím, to mi nemusím říkat. Já už to mám... Jaj bože! Já jsem se tam chytil zase horec. Jak oni padají do té lávy, to je super. No já si ty vole, že? Počkej, ale my můžeme rozebrat ty lampy tady, vidíš že? To no. Jsou vlny, můžeme udělat postel. Koukaj na to. Kámo, jdeme to vyčorit. Já mám teda jednu. Tady je druhá. Sežen si teda tři vlny jakoby na posteli, já seženu taky tři. Jo. Už mám dvě. Tam vidím třetí. Což mi právě čoříš. Děkuji. Jo. Hej. Tady je ještě jedna. Kolik máš? Já mám jednu. Tak já mám čtyři, tak ještě jednu. Au. A nebo jestli máš tři stringy, tak máme vyhráto. Stringy jsem kedysi mal. Ještě. Už nemám.
Ještě by to chtělo jednu vlnu. Jo, ale tady je ještě časík, no jaj, to je oné. Láva tu svítí, že? Hm. A tady je vnitř torčka, no jo. Je už tu není nič? Tyve, jedna vlna nám chybí, ale tak to vlastně jeden může se reconnectnout, že? Hej, dočkaj, však já tam jdem zbít na nějakého pavúka. Tady je pavúčisko, aj dva. 4. To jsi teda nevybral úplně nejideálnější dům. Kámo, mne se lubí, lebo je útulný. Aha, tak jo. Já trošku zasvětím. Zasvěť tu. To, lepší, haha. Tak co? Dvě postele vedle sebe? Jo, nech se páči. Děkuji. Tak jo. Takže jsme se aspoň vyspali, můžeme teda pokračovat dál. Vememe si je zase, ne? No jasné. Hej, zobral... No, zobral jsem ti postel. A je to druhou. Tady máš postel. Děkujem. Děkujem, dobrá duša. Tak počkej, ještě teda si tady přepeču nějaký uhlí. Hej, ty tu máš 5. Tak, tak. 10 torčí, wow. Ale potřebujem jídlo, no, já mám semínka. Pár kostí. Kámo, já mám taky bol do inventáry. Funguje Oak Door jako palivo, nefunguje. Já si můžem prepiec potato. No, to můžeš. Potato. Já nemám pec. Máš pec tam. Mám. Já jsem se olek! Já jsem se otočil, tyhle, takej ksicht. Protože oni vypadají jak tyhle zamaskovaní muslimové, počkej, to pošlo. Muslimové, já vím, v tom spaxe to vyzerá no, tak divno. To je prostě... Takhle to vyzerá. To je úplně... Hej, já červené oči má. Nie. Jsem se ho zlakl. Jsem ho bouchnul, sorry. To? Čo? Kde? Jsem toho, toho týpka jsem bouchnul. Ne, nevadí, to on znese. To on znese. Iron Match celá. Čikáka. Panebože. Čikáka. Dočkej, já si jdem dočorit hen tu onu. Yes, no. A opekl jsi to, jo? Ano. Okej. Okay. Vzal zpět? Ano. Zupa. Zupa, zupa. Duby zde a chytrý. A tě tam nežduchnu? Hele, já je tam zhodím. Jak to, že můžu skákat ve vodě? Jo, oni tam plavou, aha, tak to... Oni umí plavat? Já nevím. Oni umí odkdy plavat? Od jedné osmičky děláš si srandu? Já nevím. Takže prostě ty farmy už nebudou fungovat, aha, dobře. Je, tady zombie, honí mikrosvině toho... Toho vesničana. To je hustý. Kámo, vážně zachází to slunko, já to serem. Tak máme postele, můžeme se vychrápat. Jo, vlastně to je fakt. To mě nenapadlo, spím. Jaj, dočkaj. On tady má tolik netopérů v tom baráku. To je hrozný. Tak jo, ničím postel a jdem. Oh, jo. Oh, too much slimes in here. Too much bugs. To taky, ale to přetěžuju já s Vegem. Jaj. Ucpávám trubky serveru, víš jak prostě. Ano, ano. Jo, to zombie maso sbírej, protože... Čekaj, hen tento on je výkupuje. Jo, no. Ta švína jedna. Předtím jsme šli na západ, tak zase jdem na západ. No. Tak víš, kde vychází slunce, tak tam nechoď. Běž naopak. Víš, kde vychází slunce, tak tam nechoď. Ty kokos, jsem tady rozbíjí úplně celý. Kámoček, já to chcem celé vyťažit, ty vole. A čestku zebra, no. To sa hodí. Nemusíme vyrábať z dreva. To sa všetko hodí, to berdom. Rebríky? Asi rebríky? Ne. To vzal, no jasné, to zeber všetko, čo? Dobře, dobře. Turbočvorka, čo? Tak to, ale jdem už to, jdem. Protože chceme najít vesničku. Jo, dočka, já to tu už dočorím. Ty vole, nech ty ploty probovat, ty tvory zahodovat do lávy. Dočkaj, já to tu musím dočorít. Wooden pickaxe zahazuju. Wooden pickaxe, oh, šmejt.
Jak umřel. Ale to prostě může být dobrá XP farma tady z těch slimážů. Počkej, já zeberem tu lávu na ten cobblestone generátor, keď tak... Okej, okay, a tak tam by mohla být nějaká, ale vem. Pro jistotu, lebo jak tam nebude kovárna, vždycky, kámo. Ne? Voda tam bude vždycky, ale jak tam nebude kovárna, tak jsme v čudu. Čudili. Čudili. Tak pojď. Cobble generátor, šup. Vem ho. No, počkej. F3, south, west, west je západ, že? Asi. Takže, počkej, tak to je, bereš tu lávu nebo co? Tak to je věc, čak já už mám. Aha. Tam byly dva, víš. Tak to pak jo. Počkej, takže my jsme šli... Na západ. Kde to vidím? Tam je east. Jo, přesně. Oh, no. Dobrý. Go west, tu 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 tu, go west. Kámo, to nepoznám. Ne? A-a. Au. Pojď, pojď. Nenech si zastrašit obříma... hnusnýma slizkýma kostkama.